Dobré. Víčko, na to šlápne a nahodí tě. Jedeš na zadek, že? Ještě udělej na druhou stranu. A ještě jedno kolečko. Ještě jedno. Dobré. A pojď jenom tak rovně jeď. Jenom tak rovně jeď, jako hravej na zadek a jenom se tak rozjeď, jako víš, jak ti motorkaři jak gumujou. A dej tomu tu. Dobré, díky, bracho. Jo.